Takže chtěla bych informovat především skupinu, která bývalou novou tarifní strukturou se cítila být ohrožena a taky ohrožena mohla být. Tato skupina by spadla z chráněných zákazníků do skupiny zákazníků zranitelných a pravděpodobně do energetické chudoby. Hovořím o seniorech, samoživitelích, samoživitelkách, zahrádkaři, chalupáři, chataři. Takže mohu ujistit, že na dlouhá léta se na tyto tarify sahat nebude, protože to není vůbec nutné. Byl by to zbytečný krok a zbytečně by dostával naše občany buď to do energetické chudoby, anebo by jim vzal to, na co jsme zvykli, to znamená trávení volného času na chatách, chalupách a zahradách. A to jako Národní regulační úřad prostě nemůžeme připustit.